Ty jsi vlastně letos chytal i za dvacítky. Pomůžou ti ty zkušenosti z vyšší juniorské soutěže i tady? Tak ty zkušenosti, ty jsou k nezaplacení a já jsem rád, že jsem měl tu možnost na těch dvacítkách hrát a určitě mi to může tady jenom pomoct, protože ten hokej si myslím, že bude docela podobný. Možná trošku v rychlosti bude rozdíl, ale já si myslím, že mi to může jen pomoct. A musel jsi teda opustit jihlavský kádr. Budeš sledovat Jihlavu i odsud? No jasně, já ji sleduju pořád. Když jsme byli v Třinci, tak jsme měli to štěstí, že hráli s Karlovými Varama v televizi, takže jsme to s klukama sledovali a určitě jim klukům držím na dálku palce a doufám, že to urvou tu extraligu. A teď k letošnímu šampionátu, jak se ti líbí prostředí tady? Jo, tak já jsem tady poprvé v životě na Slovensku, jsem mockrát nebyl, asi dvakrát nebo třikrát předtím, takže určitě jsem rád, že tady můžu být a Spišská Nová Ves je krásné město, zimák je taky dobrý, takže já si myslím, že tady máme všechno, co potřebujeme a teď je na nás, aby jsme to ukázali na ledě. A budeš teda ty tím jasným tahounem v bráně? Tak v bráně asi jo a já si myslím, že v týmu máme výborný hráče, tady Martin Čas, Filip Zadina, Ostap Safin, to jsou výborní hráči, mají zkušenosti z extraligy, takže já si myslím, že to nebudu jen já, že tady jsme Česká republika, nejenom já, takže určitě si to užijeme a odmakáme to. A jak vnímáš vaši skupinu? Přece jenom jsou tam Rusové, Amerika, Švédi. No tak určitě to jsou dobrý soupeři, ale já si myslím, že když budeme hrát to, co umíme, takže budeme určitě vyrovnaný soupeři a můžem jim i ty body brát, takže já si myslím, že soupeři to jsou dobrý a určitě nás to prověří. A začínáte s papírově slabším soupeřem, myslíš si, že to je výhoda? Tak může nám to pomoct do toho začátku, že se třeba naladíme na nějakou tu vítěznou vlnu, ale určitě to nebude lehký zápas a určitě do toho dáme maximum, protože Bělorusko, já jsem proti němu osobně nikdy nehrál, takže určitě to pro mě bude nová zkušenost tady ten zápas, ale je to výborný tým, určitě mají výborný hráče, takže my si koukneme na video, co hrajou a připravíme se na nějak nejlíp budeme moct. Ale to jste vlastně pasování na jedni z favoritů soutěže, věříte si na tu medaili? No tak určitě si věřit musíme, chtěli bychom to vyhrát, ale takhle to říct nejde, musíme táhnout za jeden pro vás, makat jako tým a prostě pořídit všechno tomu týmu a já věřím, že hráče a kvalitu na to máme.